Ahoj lidi, a dneska jsme tady u dalšího lega. Máme zase Lego minifigures. Viděl jsem to, hnedka jsem to vzal, jak mi došlo, že máme sérii minifigurek, tak máme zase po dlouhý době. Tady já bych chtěl tohle z toho dragona. Nevím, jestli mi padne, minule mi nepadnulo to, co jsem chtěl a já, abych to neokecával, tak jdeme na tohle. Takže já si vás jenom takhle skloním, ať na to vidíte. Hop. Hop. Tady to odtrhneme. No, tak to bylo docela jednoduchý, nůžky nepotřebujeme. A padlo na něco jiného, než jsem chtěl. Ale vypadá to docela dobře. A to i takovouhle hustou podložku. Jo, jak tam minule byly hvězdičky, tak teďka tam jsou kamínky. Tohle to taky vypadá docela fajn. Nevím, co mi padlo. Za mě to je tohle. To počkejte. Tohle. OK, jdem si to sestavit. Takže. Halo. Z nějakého důvodu tady není návod. OK, no, tak si to postavíme bez návodu. 2 hlavy. Buď takováhle. Jo, anebo tady jsou z 2 stran. Aha, OK. Takováhle a potom, když to otočím, tak taková. Nevím, aha, ještě tady, taky z druhé strany zase. Tohle, nevím, mám k tomu 2 hlavy, jsem docela překvapený, protože tohle dosud Lego nedávalo. Ale jdeme na to dál, tak tohle nevím, jestli patří takhle nebo takhle. Hej, proč mi k tomu Lego nedávalo návod? Ach jo. Tak jaký dáme? Já bych dal asi tu. Jo, napište do komentu, jaká se vám líbí nejvíc. Možná to teda ještě předělám. Jak to má být? Jo, takhle. Hej, chyba, Lego. To tam reálně nejde nasadit. Já nevím, jestli to je hlavou nebo legem. Jak to tam mám dát? OK, tak si uděláme mezi tím sekeru, no. Takhle, že jo, jo. Ach jo. Počkat, pozor. Jo, aha, tak jsem to měl celou dobu obráceně. Já vím, jsem nejchytřejší člověk na světě. Potom ještě takhle louči.
Dáme mu do ruky sekeru. Pardon. Takhle. Aby to možná šlo i takhle a bylo by to lepší. OK. Jenom chci poděkovat těm, kdo mě má odběr a samozřejmě i kdo se dokoukal do konce tohohle videa. Děkuju, napište teda do komentu, jaká hlava se vám líbí víc. Takhle to vypadá, když to oddálím, ale za mě docela fajn figurka. Jo, samozřejmě mi se nejvíc líbí tady tenhle drak, když vám to ukážu. Aha, nějakýho, jo, tady je. Tady tenhle, tak pokusíme ho příště asi to získat. Pokud to nevyjde, bohužel, ale lajkem mě podpoříte, pokusím se to vybrat. Takže takhle vypadá Lego minifigurka. Ještě jednou děkuji těm, kdo dokoukali celý video do konce. Moc děkuji. Dejte like a odběr. Tak zatím čau.